Nazdar, vítejte v mojem let's playeru. Začínám teďka točit, jmenuji se Alt 123. Možná jste ode mě slyšeli už od mého kámoše a zároveň i bráchy Escapea. A budu točit různé videa i z multiplayeru, abyste viděli, jak to vidí on i já. Budeme vlastně mít podobné i v singlu, i v multiplayeru. V multiplayeru točíme příběhy a různé takové ty blbosti. A v singlu budu točit spíš takové zajímavosti. Tak ode mě jsou hlavně zajímavosti. Z tohle jsem udělal, protože se mi tyhle bloky prostě líbí. Já vím, není to takové moc zvýrazněné, ale prostě kámen, tenhle, surovina, tahle, zlato a dia jsou hezké, pískovec taky a dřevo je nejhezčí tamto. Kdyby se tak, ještě skin vypadá takhle. Koupený Minecraft nemám, ale mohl bych ho mít tohle léto, jako kdyby, no, přímo léto, jako teoreticky léto ne, prostě o prázdninách. Doufám, že to budu mít teda mít, moc se na to těším. Takhle si zaplavu a budu velmi rád, když to budu mít. Stačí mi pár odběratelů, stejně jako u Escapea. Když jich bude víc, tak neodstačí. Jak jsem viděl, tak mu to tam rychle narůstá, tak ať se koukáte i na mě. Moc by mě to těšilo. A já se s vámi zatím loučím. Tak, čau.